Tak, dobrý večer. Rada by som vás tu privítala na akcii s názvom Propagace v kreatívnych průmyslech. A na úvod len by som chcela zmieniť niečo o tejto grafike, ktorú vidíte vlastne na plátne. Je to grafika Jakuba Španhela, ktorý ju vytvoril vlastne priamo pre Telegraf. Vytvorili sme spolu s Jakubom Španhelom projekt na podporu Ukrajiny. Takže ak by ste chceli prispieť, grafika je tam vlastne vyobrazený kostol v Kyjeve a je na predaj na recepcii v Telegrafe alebo na e-shope a celý výťažok z predaja vlastne dáme na veľvyslanectvo Ukrajiny. Takže len to na úvod. A dnes by som chcela privítať troch odborníkov na propagáciu. Prvou odborníčkou je pani Bára Alex Kašparová, šéfredaktorka Artiklu. A je tu PR manažér Kunsthalle Praha Ondřej Čížek a výtvarník Stanislav Ondruš. Tak dobrý večer a peknú zábavu. Večer, dámy a pánové, moc mě těší dnešní účast jak moje, tak samozřejmě o to víc vaše. A já si tady teda překliknu svoje workflow a pokusím se držet se stále tématu propagace v kreativních průmyslech. Přestože by se dalo mluvit velmi obšírně, pokusíme se to držet v mezích hodných vaší účasti. A samozřejmě ještě bych chtěla zdůraznit, že bude možno se ptát na nějaké dotazy. Je tady druhý mikrofon, takže případně, kdo by měl dotazy k čemukoliv, co tady padne nejen z mojí strany, tak je možnost si o něj říct a doptat se. Takže já se tady budu asi nejblíže vztahovat ke třem okruhům. Jakožto Artikl byla jsem představena jako šéfredaktorka. Pro Art projekt je vlastně kurátorský projekt, jehož jsem kurátorkou. A ještě se okrajově můžeme dotknout i Artzóny, jejíž jsem tvůrčím týmem, jednou součástí z tvůrčího týmu. Artikl, to je kulturní měsíčník, který můžete vidět tady na téhle paneláži. Je to z čítárny, kterou jsme uváděli ve Whiteboxu v Galerii Středočeského kraje zhruba tak 2 roky zpátky. A budu se k tomu ještě vztahovat dále. Takže takhle zběžně jedná se o vlastně tištěný kulturní měsíčník, který vychází už 9. rok a je k dispozici zdarma na dobrých kulturních místech po celé České republice. Ta dobrá kulturní místa jsou většinou ta, která sami navštěvujete. To znamená divadla, kina, kavárny, samozřejmě galerie a vůbec ta místa, kde se kultura, která vás zajímá, odehrává, kde vzniká. Časopis, to ku podivu nejsem jenom já. Je to i množství lidí od jazykových odborníků, korektorů, kteří časopis korigují, aby každý článek byl stylisticky i gramaticky vytříbený, vycizelovaný. Jsou to jednotliví redaktoři, kdy vlastně redakce je rozdělená na pražskou a brněnskou sekci a pak máme ještě pár externistů v Olomouci i Ostravě, případně žádná vzdálenost v Čechách není tak daleká, aby jsme tam nemohli dojet za nějakým cílem. Tohle je nějaká část z naší redakční porady a tohle už je pozdrav, respektive část z naší redakce, kdy jsme měli takovou volnější redakční poradu, která prostoupila až do spíš společenského setkání a není to teda celá redakce, je to valná většina. No a jestli to všechno vzniklo na zelené trávě, to je dobrá otázka. Není to tak úplně pravda, už nějaký semínko existovalo a to v roce 2013, kdy jsem iniciovala návštěvu na UMPRUM v ateliéru grafického designu a nových médií, který vede a i tehdy vedl Petr Babák, grafický designer, jehož práce si velmi vážím a právě proto jsem i vybrala návštěvu právě tohoto ateliéru. A tehdy jsme se tam
šli podívat, jak by se dala spolupráce navázat, protože jsem byla tehdy šéfredaktorkou časopisu Kulturní pecka a dostala jsem nabídku jej právě vést, ale nebyla jsem úplně ztotožněna s tím, jak ten časopis vypadá, samozřejmě s tím, jak se jmenuje, a bylo potřeba v podstatě úplně nově definovat, pro jakého čtenáře by časopis byl, v podstatě věnovat se kompletně redesignu. To znamená, že jsme se domluvili, že se bude jednat o klauzurní semestrální práci. Dostalo se k nám tak asi 12 návrhů od jednotlivých studentů s tím, že nemyslela bych si sama, že může být tak náročné vyprofilovat nebo navrhnout layout časopisu, protože vlastně spousta věcí je tam dost pevně daných. Nemá se jednat o umělecké dílo, má se jednat opravdu o užitý design, o dílo, které bude sloužit svému obsahu, kterým je opravdu text, který doprovázejí fotografie, prostě časopis. A ukázalo se, že zadat studentům design časopisu může být velmi náročné, takže ve výsledku jsme vybírali zhruba tak ze 3 prací, které byly užitelné do praktického provozu, s tím, že tohle je dosavadní design layoutu od Martina Váchy, který vlastně dosud užíváme. A já musím říct, že jsem byla velmi ráda a dosud jsem, že jsme právě tenhle layout vybrali, protože on je nadčasový. Martin Vácha za tu dobu samozřejmě dostudoval, posunul se k vlastnímu grafickému studiu, mezi tím spolupracoval s Nyberty a vlastně je třeba autorem současného vizuálního stylu Národní galerie Praha. To znamená, trošku se tam odehrává určitá nadčasovost, variabilita, minimalismus a hlavně prostor pro aplikaci stále nových prvků v původním schématu, abych to tak zjednodušila. A časopis teda v této podobě jako artikl vychází tištěně od ledna 2014 a za ten už dávám ráda ruku do ohně, s tím jsem ztotožněná. A dostáváme se k dalšímu logu, které bylo vlastně v první obrazovce zveřejněno. Je to pro art projekt. A velmi úzce souvisí právě s artiklem a jedná se o rozšířené portfolio, ve kterém právě umělce prezentujeme. Takže proč tady mluvím o časopisu? Protože právě se velmi důrazně a důkladně zaměřujeme na propagaci umělců a jejich tvorby. A teď se budeme výhradně bavit o vizuálních umělcích, jejichž práce lze prezentovat právě skrze 2D formu papír. Samozřejmě v případě Alžběty Bačíkové jsou to print screeny z jejich videí, ale chtěli jsme zkusit odprezentovat i něco z video artu, takže jsme, dejme tomu, přistoupili i na tuhle variantu. A pro art projekt je vlastně součástí hlavní titulní strany každého artiklu. To znamená, že na každé titulní straně nenajdete jakoukoliv komerční prezentaci, ale čistě o kurátorský výběr pro art projektu, který vybírám už vlastně 9. rok dle určitých klíčů. Jedná se o autory mladší a střední generace, měly by zároveň naplňovat nějaká estetická kritéria, která jsou daná, dejme tomu, ze zkušeností studia, ze zkušeností dlouhodobého sledování kulturní scény a samozřejmě z určitého kulturního kapitálu, ze kterého vycházím. Takže vlastně je tam určitý vkus, který je tam poměrně konzistentně a dlouhodobě držen. A i proto všechny ty artikly v celku vypadají jako jednotná celistvá prezentace určitého proudu současného umění. Samozřejmě je nutno podotknout, že primární je tištěný časopis, ale samozřejmě komunikujeme umění a prezentujeme umělce i skrze digitální kanály. To znamená, tohle je odkaz na pro art projekt na Instagramu, kde můžete jednotlivá díla umělců z titulních stran vidět. Propagace umělců. Už je to 99 umělců a umělkyň od začátku, co časopis vydáváme. Je vlastně zajímavá otázka, jestli to je moc nebo málo. Je to téměř 100 umělců za necelých 9 let vydávání.
A je pravda, že dneska je velmi sporné, jaké umění je dobré, zajímavé. Je to asi hodně i na osobním vkusu, na osobních preferencích. Jestli má dílo zdobit váš intimní nebo osobní prostor, jestli má být sbírkotvorné. Vlastně jak to dílo vnímáte, co je vlastně záměrem pro to, proč ho chcete mít blízko sebe nebo proč ho obdivujete, co vás na něm zaujímá. Takže vlastně 90 umělců je možná až moc a možná taky málo. To už nechám otevřené. Ale každopádně je to poměrně celistvá, komplexní prezentace všemi komunikačními kanály, kdy, jak jsem už zdůrazňovala, primárně print, ale samozřejmě digitálem taky komunikujeme. A tištěný časopis. Proč dnes se věnovat tištěnému časopisu? A zajímavá zkušenost, asi před 3 lety mě oslovil někdo z Umprumky, kdo pracoval na diplomce teoretického charakteru a položil mi otázku, jestli si myslím, že v dnešní době má ještě smysl vydávat tištěný časopis. Tak já se pak obloukem trošku vrátím k této úvaze, kterou nechám i ve vašich hlavách, aby třeba jste skrze moje další slova nebo i vaše nějaké dialogy se mnou pomyslný si mohli zodpovědět tuhle otázku. Každopádně jsem ráda, že jsem mu zodpověděla, že ano, a můžu si zatím stále stát. Nejen, že je časopis nějak koncipován, má dramaturgii, respektive harmonogram, začátek a konec, je to formativní fyzický atribut, tím chci říct, že vlastně utváří nějaký náš život. Asi taky preferujete mít plátno, mít obraz na zdi, než se na něj pouze dívat z monitoru na telefonu nebo na tabletu. Je to něco, co vlastně utváří náš fyzický svět, protože sami jsme fyzické bytosti a potřebujeme, aby jsme se měli čeho reálného kolem sebe chytnout. Zároveň je to tiskovina grafické hodnoty, pakliže opravdu dodržujeme důmyslně, respektive důkladně layout, který byl Martinem Váchou zvolen, a volíme takovou selekci vizuálního doprovodu, že opravdu kultivuje čtenářovo oko a jedná se tak o něco, co ho naopak ještě dál posouvá, protože ta selekce je dělaná s nějakým záměrem a s vědomím. A v poslední řadě, přestože v neposlední, je to ten sběratelský artikl, kdy vlastně můžete soustavně budovat nějakou sbírku průřezu nejen kulturou napříč žánry, protože se nevěnujeme pouze výtvarnému vizuálnímu umění, ale vlastně kulturou tou zajímavou, která se odehrává na divadelních prknech, ve filmových sálech a tak dále. Samozřejmě titulní strany jsou dokladem toho, že má smysl vytvořit nějaký širší spektrum toho časopisu v jeho edici, třeba sběratelský do budoucna. Takže takhle ještě zpětně k tomu, že opravdu tištěný časopis vypadá i docela pěkně na obrazovkách. A ještě teda zmíním, že komunikace digitálními kanály je samozřejmě i na webu, na Facebooku, na Instagramu. Tím chci říct, že nejsme úplně patrioti, kteří by si odepírali digitální svět, ale opravdu děláme tištěný časopis, který má nějaký záměr. Co se týče našeho webu, tak se snažíme, aby každý měsíc byl v souladu s titulní stranou, to znamená, že v pozadí je vidět vždy dílo z té titulní strany a je to vlastně udělané docela schematicky, dá se říct přehledně. Tohle je teda jenom print screen, takže nemůžu to rozklikávat, není ani potřeba. Tohle je zase jiná stránka, když byla na titulce Klaudie Hlavatá. A takhle ještě jeden do třetice, abychom viděli ty rozměry, které se dají i s tím webem vlastně dělat v relativně hezkým estetickým vyznění a nějakým vstřícným layoutu i toho webu. A tohle je náš Facebook, ten asi znají vesměs všichni, protože Facebook je asi jedna z nejvíce navštěvovaných sociálních sítí, takže s tím nebudu dlouho tady operovat. A samozřejmě i ten Instagram.
Ten jsem chtěla jenom namátkou předvést v reálu, ale radši z toho teď nebudu vyskakovat, stačí to okomentovat. Snažíme se tam nejenom dávat fotky, to znamená fotky časopisů z míst, kde jej můžete odebírat. Ještě jednou zopakuju zdarma, to znamená, že stále nám chodí dotazy, kde si mohu časopis koupit. A my vždycky s radostí odpovídáme, je zadarmo, vždycky byl, je a bude. Takže to je taková radost, že se nám vlastně daří ten projekt představovat stále v té původní podobě. S tím, že to vlastně máme prostřídený a vždycky ten obsah, ten content pro Instagram děláme tak, aby simuloval i ten tištěný časopis v nějaký míře, v nějakém fragmentu. To znamená, jsou tam taky články a k tomu ještě nějaký komentář nebo něco drobného. A speciální content, to je potřeba říct, protože taky se zamýšlíme nad tím, jak s každým tím komunikačním kanálem pracovat, je právě artikl v ateliéru, který je vytříben přímo pro Instagram a jedná se tak o 10 fotografií, které prezentují umělce a jejich vlastně svět, ve kterém díla vznikají. Tohle je jenom drobný průřez fotografie, má, není to všech 10, je to jenom tak na ukázku. Tady například již zmiňovaná Klaudie Hlavata, Michal Nosek, jeho tvorba, Kateřina Kom, sochařka, Jan Heres v ateliéru, Magdaléna Roztočilová. Takže zhruba pak takovýhle content můžete sledovat pravidelně každý měsíc v souladu s titulkou a rozšířením vlastně prezentace toho autora ještě o vizuální prezentaci fotografickou. Je to vizuální fotoseriál, content udělaný opravdu primárně pro Instagram, abychom vlastně neduplikovali pouze obsah z tištěného časopisu, ale abychom přinesli něco přímo proto. Na žurnálu se mnou vyšel rozhovor. Měla jsem tam zajímavou otázku, co je Media for Free, produkční agentura pro kulturu. Jejíž jsem majitelka, takže jenom se k tomu chci vztáhnout, protože nevím, jestli ten žurnál třeba byl z vaší strany čten, takže se nechci přímo opakovat. Media for Free je výhradní vydavatelství artiklu. A je to právě proto, protože nechceme spadat pod žádný vydavatelský dům, chceme se vyhnout komplikovaným formám financování, chceme se vyhnout nějakým vidině směřování obsahu, nechceme se vlastně vztahovat k ničemu jinému než k selekci, která by měla být co nejvíc autorská v rámci redakční sítě, kterou jsme vytvořili, a proto vlastně má artikl svoje výhradní vydavatelství, což je Media for Free. Produkční agentura. Přesně tak. Artikl totiž jsou i kulturní akce a živá kultura. Tímto mostem se dostávám k tomu, že propagace nejen umělců je potřeba, ale i propagace časopisu, jakožto média, je potřeba. Takže vlastně tyhle kulturní akce jsou i jakousi pomyslnou propagací nás samotných, přestože se to tak zajímavě cyklí, že médium vlastně, že obsah propaguje médium, ale i to je reálná podoba. Tohle byl koncert posthudby ve Výtahu v domě Petrov, hudebních nástrojů v Praze 1, kde se vlastně výhradně prodávala piana, ještě snad jsou tam stále k dispozici a je tam právě obrovský výtah, který dokáže ty piana z posledního patra dovážet do těch dalších. A protože se mi to místo líbilo, tak jsem měla právě nápad uspořádat tam koncert. A proč o tom mluvím? Snažili jsme se vždycky o to nedělat akcí příliš, aby se neztratili v záplavě nabídky, která je velmi pestrá a nemyslím si, že by kultury v době třeba roku 2014 bylo málo. Proto jsme se snažili být něčím výrazní. To znamená udělat v místě, kde se koncerty normálně nedělají, tak právě tam udělat koncert. Pozhudba je dneska už poměrně zajetý termín, co se týče hudby nebo vůbec českého projektu. Tehdy ještě byli opravdu krátce na té scéně, takže my jsme se snažili být i jakýmisi trendsetterskými
trend se tři, kteří vlastně publiku představí nová jména, novou hudbu, což tehdy to tak ještě bylo, 2014. Zběžně, tohle je poslední básně na Vltavě. Zase jsme se chtěli věnovat básníkům, abychom se nevěnovali titulní stranou pouze výtvarným a vizuálním umělcům a hudebním, takže jsme dávali dost prostoru i právě menšímu zájmu o básně, je to víc intimní, často si básně čtou lidi radši sami, takže to nikdy nemůže mít tak velkou účast jako právě koncerty, ale i proto jsme se to snažili zase dělat specificky. Byl to poslední den provozu přívozů na Vltavě a my jsme se domluvili se službama paroplavby, abychom tam mohli vlastně číst básně a aby mohli s náma jezdit po Vltavě hosté návštěvníci. Mluvila jsem o dvou pražských akcích. Tohle je ostravské čtení, zhruba asi 800 slov. Je to vlastně tehdejší vybydlený dům, kousek od komorní scény, aréna, respektive ten samý dům, kde teďko už je ubytování, které přímo pod komorní scénu spadá. A ještě tehdy jsme měli možnost takhle ve vybydleném domě představit lokální ostravské básníky. Tady Roman Polách například bude číst a někdo i z kapely tady. Kristýna Svědroňová, ta teď vydala novou básnickou sbírku, moc šikovná. A ještě se vrátím zpátky k té Praze, protože jsme vždycky chtěli, aby ty akce zaujaly i vizuálně. Je velmi důležitý mít k dispozici fotografa, protože akce, co se týče koncertů, je pomíjivá, trvá v určitém čase, v určitou chvíli, ale vlastně ta fotografie dokáže zprostředkovat pak široké množství věmů a vůbec archivace je nutná. Takže pakliže chcete i něco propagovat zpětně, jako třeba já teď propaguju právě naše akce, tak je důležitý mít zajištěnýho velmi dobrýho fotografa, protože to pak je položka. Tohle byl křest roku 2, když jsme vlastně křtili artikl v hudebním klubu Roxy. To se tenkrát moc povedlo, bylo tam 890 lidí a takovýhle akce mě bavily dělat. No, tak to bylo rok 2015. Chci tím jenom vlastně ukázat, že velmi rychle se dalo něco, co by mohlo zajímat třeba jenom pár lidí, dostat k poměrně velkému množství lidí. Artikel. Má to nějakou estetiku, nějak to vypadá. To první, co vidíte, je samozřejmě titulka. Ta musí zaujmout. Pak ty lidi to mají jako určitý image prvek, to znamená, že se rádi s tím vyfotějí v kavárně. Občas to někdo dělá z Vogue, ale to už se hejtuje, protože se ví, že to je spíš prázdnější platforma, než obsahově hodnotná, ale jde o to, že to má historii, ten label a ten brand. A právě artikl vznikl opravdu téměř de facto od nuly a velmi si cením toho, že se nám podařilo ty čtenáře nějakým způsobem získat i právě skrze propagaci sebe sama, skrze kulturní akce. Tohle byla projekce filmu s následnou afterparty s DJem. Hrál tam DJ Floex, ten je teď na Expo, nevím, jestli už se vrátil, ale hrajou tam v rámci dubajského Expa. Ještě chci zmínit, proč je tady na té fotce Club Maté. Je taky důležitý spolupracovat. Když děláte kulturní akci ve veřejném prostoru a můžete tam disponovat i s něčím dalším, to znamená, lidi mají žízeň a co byste jim tak nabídli? Pakliže byste chtěli být zprostej klub, tak nějaký zprostej alkohol. Pakliže chcete být kulturní časopis, volíte asi něco trošku jemnějšího. A my jsme tehdy navázali spolupráci, která trvala pár let s Club Maté. Teď už to vidíte docela běžně, teď ty křesílka jsou leckde, ale opravdu v roce 2016 to bylo ještě takový poměrně čerstvý, takže to se taky docela povedlo. Samozřejmě tam byl nějaký nejen reciproční sponsoring, ale i nějaký finanční sponsoring, což znamená, že se nám vlastně díky i téhle spolupráci dařilo ten projekt takhle boostovat a nějakým způsobem rozšiřovat. Důležitý je taky merchandise, aby vlastně váš brand byl vidět, protože lidi mají rádi brand a rádi si kupují plátěnky. No a
Kolik z vás má doma plátěnek tolik, že už je jenom skládá do šuplíku? Já jsem jedna z nich, takže jsem to zase chtěla udělat trošku jinak, protože nemám ráda věci, co se duplikují a které se prostě vrstvějí. Takže jsme oslovili zlínskou designerskou firmu Playback a společně jsme udělali takový merchandise o třech položkách, batůžek, ledvinku a tašku přes rameno. A ledvinka byla v roce 2018 teprve na vlně, že začínala být trendy. Šly velmi rychle na odbyt, pak i jiný vlastně média, ať zvukový nebo i taky tištěný, se ledvinky taky chytly, protože to byl samozřejmě trend, ale jsem ráda, že se nám podařilo být jední z těch, co třeba tenhle styl znovu nošení ledvinky implementovali zase do kulturního prostoru. Jsou tady i detaily toho merče. Snažili jsme se to vymýšlet tak, aby tam byl zároveň i nějaký vtip. To znamená, že je to transparentní, to znamená, je tam kapsička přímo na formát artikl. To znamená, když jdete s batuškem, tak děláte artiklu krásnou reklamu a zároveň jste kulturní, protože to, co nosíte uvnitř, vás definuje a za to se nemusíte stydět. Tak takovejhle slogan jsme k tomu měli. Psalo se o tom i na Forbes, protože to bylo poměrně pěkně vyhodnocený jako nápaditý merchandise. Takže tím chci vlastně říct, že Artikol je opravdu celistvá kulturní platforma, která prezentuje jak kulturu, tak umělce, ale zároveň prezentuje i sama sebe, aby mohla být zase větší a mohla dělat širší dopad, dosah svých činností. Tohle je, přesunu se už od akcí, které jsou na jednu noc, na jednu klubovou noc, do galerie Středočeského kraje. Je to druhá největší galerie v České republice s tím, že se jedná o rozměr výstavních prostor. Samozřejmě je otázkou, jestli ty sklepy jsou taky vhodný svojí vlhkostí, ale každopádně je to krásná galerie, bývalá jezuitská kolej a tam jsme udělali vlastně výstavu k 7 letům vydávání Artiklu a je to skupinová výstava 7 vybraných umělců. Byla právě ve spolupráci s Gaskem a vzpomínám na ní opravdu v krásných vzpomínkách, protože jsme ji připravovali asi 1,5 roku a po týdnu se nám kvůli koroně zavřela. Takže jsem aspoň ráda, že tolik úsilí, který pak množství lidí vůbec nezhodnotilo v tom koronavirovém roce, byl to únor 2020, takže se nám ještě podařilo naplnit radostí z vernisáže a následným uvedením umělců. Bylo to 7 vybraných umělců, tohle je například instalace Eliáše Dolejšího v bývalých barokních lázních. Kurátorsky jsem se na tom podílela z vyšší části, protože jsem nějakým způsobem měla vytipovaný ten prostor a umělce. Jednalo se vždy o umělce, kteří byli již na titulní straně prezentováni, takže vlastně to bylo určitý portfolio, ze kterého se vycházelo. Tohle je Jakub Nepraš, tohle už je Argiš Alaverdián na chodbách za doby vernisáže. Tohle je Jakub Matuška Masker. Tady pár momentek. A protože nás baví vlastně řešit věci formou site specific, tak formou otvíráku jsme zvolili koncert, který se odehrával v barokním sále s tím, že kapela byla v takovýhle krychli, na kterou projížděla audiovizuální projekce. A sama kapela hrála uvnitř ní, takže byl to velmi zajímavý zážitek. Součástí prezentace vlastně výstavy Artikl 7 let s uměním byla samostatná čítárna, kde vlevo nahoře na zdi jsou jména redaktorů. Je tady k dispozici na paneláži časopis ve fyzické podobě, který si mohl čtenář půjčit a číst si ho. Jsou tam polštářky, které vlastně vycházely z těch 7 vybraných umělců a schematicky představovaly to jejich dílo, které se tehdy objevilo na té původní titulní straně. Pracovali jsme na tom s kolegyní Ladou Popy a vlastně výsledná realizace je tato. Vydali jsme k tomu katalog, který mapoval celou tu výstavu, včetně jednotlivých medailonků u autorů.
a byla to radost. K výstavě jsme potřebovali udělat širší propagaci, takže tohle jsou nějaké bannery, city lighty v metru a na veřejných místech. Cílený to bylo hlavně na Prahu, ta propagace, protože se jednalo o středočeský kraj, takže dojezdová vzdálenost vlakem. Proč to funguje? Časopis, proč funguje? Tak samozřejmě otázka je, jaké jsou hodnoty, které předkládáme. A zřejmě jsou to takové hodnoty, se kterými se ztotožňuje spoustu našich čtenářů. Já si většinou nedělám moc myšlenkových map, ale na toaletě, na dlaždičkách si tam lecos při různých chvílích jako píšu a čmářu, protože to je takové místo, kde se mi dobře přemýšlí. Nejde to moc přečíst, ještě jsem to překreslila. Takže takhle to zhruba vypadá a je to pár bodů, kterými přijdou docela důležitý a objevují se vlastně jako v základu toho projektu artikl. Proč to funguje, ale nejsou jenom ty body. Je to o množství času, trpělivosti, odhodlání, výdrži a pevnosti. Devátý rok šéfredaktorství je stále něčím novým, překvapuje, protože vlastně každý ten rok je trošku s novýma výzvama a s novou vidinou dalších projektů, dílčích projektů. A proč to funguje? Ještě jedna věc, spolupráce. Bez spoluprací by to skutečně nefungovalo, protože už jsem tady minimálně dvakrát zmínila, že artikl je časopis, který je zdarma. No a ty peníze tam musí z nějakých směrů přitékat nebo být dováděny. To znamená, že v zadní části časopisu je vizuální portfolio, kde se snažíme čtenářům ještě předkládat ty nejzajímavější kulturní akce, které jsou promované skrze vizuální inzerci, která vzhledem k tomu, že se jedná o subjekty opravdu kvalitních kulturních výstupů, tak i ta grafika je velmi na výši častokrát. Národní divadlo Brno, vydavatelství Host, oblastní galerie Vysočiny, galerie hlavního města Prahy. To jen tak namátkou, to je zrovna inzerce z chystaného dubnového čísla, tak to vidíte první. A ještě teda zajímavá otázka, nebudu to rozebírat dlouho, co ten COVID přinesl, nepřinesl. Ku podivu, spustili jsme kampaň, jestli umělci tvoří. To by mě pak třeba zajímalo, jestli vlastně byly nějaké širší reakce umělců na COVID, protože my jsme dlouhou dobu čekali, až umělci něco vypustí, jak to budou reflektovat, a nebylo to příliš dynamický, takže jsme se je snažili popouzet a dali jsme k dispozici jednu celou stranu, respektive titulní stranu umělci, který nějak jako bude reagovat právě na to dění. Vznikla z toho tato titulní strana, na který je rouška od Jolany Havelkové, fotografky, vizuální umělkyně, a samozřejmě pošta byla jediná cesta, jak jsme mohli ten časopis distribuovat k lidem, protože veškerá kulturní místa se zavřela, takže jsme měli docela náročný rok a samozřejmě flexibilně jsme se snažili řešit, jak naložit s tou nastalou situací. A dále jsme spustili online stáž, takže jsme si vyučili několik nových redaktorů, kteří s námi stále spolupracují. A nám teda COVID skutečně přivedl nové sledující, dokonce mnoho nových předplatitelů, protože jim ten časopis, který jsme stále vydávali i přes ta striktní omezení, tak jim chyběl, takže množství předplatitelů se stalo novými čtenáři. Chodili jsme o to víc na poštu. A i ten covidový rok vlastně upevnil naší pozici, protože množství projektů buď hibernuje doteď, nebo ještě stále reaguje na to, že měli nějaké jako z toho problémy, a nám se to podařilo teda nějak příjemně vybalancovat. Spolupráce. Tímto bych ráda zakončila tu nejdelší část, tohle už bude jenom zběžná věc, protože vlastně prezentace umělců, a dobře nastavená, vhodně vymodelovaná, je velmi důležitá proto, aby se právě jejich dílo dostalo k těm svým sběratelům nebo k těm svým příznivcům. Já se tady zase vztáhnu zpátky k umělcům z vizuálního světa.
Je velmi důležité, pakliže děláte výstavu umělci třeba v takto otevřeném prostoru, to je Dům Radost na pražském Žižkově, proudí tam množství lidí, protože jsou tam vlastně i kanceláře, je tam i kavárna. Je nutné k takovému prostoru napsat takový text, aby byl srozumitelný právě pro toho návštěvníka, který tam bude. To znamená, vždycky je nutné si trošku představit, komu překládáte dílo umělce. Je to shodou okolností Michal Rapant, který tady byl taky v ateliéru na rezidenci. Je to umělec, jehož tvorby si velmi vážím a delší dobu s ním spolupracuju. Nahoře je jeho katalog, do kterého jsem měla tu možnost nafotit fotografie. Jinak častokrát se vztahuju k té spolupráci spíš textově, jako to bylo například tady pro knihu Daily Portrait vizuálního umělce Martina Gabriela Pavla. Je to takový velký projekt, který trvá několik ročníků, nechci to úplně detailizovat, ale jsou to portréty nahých lidí v různých prostorách. Každý den jeden portrét. Dole to je tady zrovna z Olomouce, z galerie Cezar, výstava Davida Mazance, která před nedávnem skončila. A vlevo to je text do katalogu Jolany Havelkové, takže snažím se i spolupracovat mimo artikl. Tohle vlastně s artiklem vůbec nemá nic společného. Jsem otevřená i zcela autonomním spolupracím. Nejradši pracuju venku na Macu, takže jsem tady z toho písíčka malinko nervózní, takže z něho ani nevyskakuju tady z toho workflow. A tohle jsou ještě nějaké realizace, třeba text do katalogu Grafiky roku, rozhovor s Janem Měřičkou nebo tehdejší moje rubrika v časopise Foto, kdy jsem se věnovala mladým autorům. Takže jenom bych ráda zakončila velmi hlubinou přednášku, že vhodně vymodelovaná forma propagace je základem pro další rozvoj své činnosti. Znát svého čtenáře, znát své publikum a umět rozpoznat, kdo je osobou, která dokáže vhodně takový prostřední tok propojit. Takže tím bych to ráda zakončila a budu moc ráda, pokud budou případně nějaké dotazy. Těšila jsem se, že to bude živé dneska. Tak jsem ani neměla v plánu tak dlouho mluvit, 34 minut. Dává mě to? Jo. Já jsem se jenom chtěl zeptat vlastně k tomu počátku, tak ten časopis teď... Ten název si nevzpomenu, i když... To je dobře. To... jo, už vím. Ano, to je dobře, že se to... Tak ten název Kulturní pecka, tak vlastně chápu to správně, že to je ten stejný časopis, který se potom redesignoval, nebo se... Jsou v něm určitý parametry. Byl to vlastně časopis o alternativní kultuře a byl to měsíčník. Takže jsou tam určitý shodný prvky, které vlastně byly základem pro to, ten projekt prohloubit a vlastně ho rozprostřít do širšího vyznění s větším dopadem i dosahem. To znamená, že ten projekt se ukončil v přesně tu dobu? Tak, ten projekt se ukončil už... Začal nový projekt, tak. Jakoby, jo? Takže... Ano, přesně tak. Byl to opravdu projekt, který mapoval alternativní kulturu a neměl příliš výraznou selekci. My jsme si museli znovu definovat, redefinovat, co je alternativní kultura. Já naopak říkám, že píšeme o nemainstreamové kultuře, protože taky to vnímání kultury z hlediska etymologie se v průběhu kulturních kontextů dost proměňuje. Takže co je dneska alternativa, není alternativa, jako byla tehdy. Takže dneska bych řekla, že opravdu píšeme o nemainstreamové kultuře. Má ještě někdo další dotazy? Jo. Klamal jste. Chtěla bych se zeptat, takže... Mám takové dvě praktické otázky. Jedna je ta, jaký máte náklad a jak se ten náklad vyvíjel v čase. A druhá, jakým způsobem jste financováni, protože obvykle se propagace dělá za tím účelem, že vlastně člověk chce ten svůj produkt nějakým způsobem více prodávat. A vlastně protože vy to nabízíte zdarma, tak vlastně jak jste se s tím popasovali?
Právě naše v podstatě síla toho modelu je přesně to, že to nabízíme zdarma a to v nákladu 7000 kusů. Což znamená, že vlastně naše čtenost je stoprocentní, protože ten náklad, protože je časopis zdarma, si všichni rozeberou. To znamená, že máme čtenost, kterou jiná média nemohou deklarovat, protože oni sice něco vytisknou, ale spousta těch výtisků se vrací nebo se neprodá. My tady máme jasnou čtenost, která je pak ještě dále rozvíjená i na těch digitálních kanálech, takže v podstatě i dost odpovídá tomu nákladu, jak v printu, tak vlastně i na Facebooku máme nějakých 7500 sledujících, Instagram nějakých necelých 3000, nějakých 2800, takže vlastně to víceméně, a to jsou samozřejmě novější kanály, takže ty se organicky nevyvíjely tak dlouho. Takže to financování je dáno právě tím, že naši inzerenti, respektive partneři, se kterými spolupracujeme, velmi ctí právě tuto velkou čtenost a proto se ta spolupráce navazuje už z hlediska toho, že se tomu věnujeme opravdu 9. rok nějakým hladším způsobem, než když bychom přišli, budeme dělat časopis tady pro 200 lidí. Básnické sbírky jsou třeba v nákladu 200 kusů, což mě mrzí, no, tak my to tiskneme. Vzadu máme i prostor pro básníky, tak jim to taky vytiskneme v tom větším. Děkuju za dotaz. Ja by som sa ešte chcel opýtať takú otázku, že do akej miery možno vy ako strategicky vlastne rozmýšľate nad propagáciou práve etablovaných umelcov, alebo práve umelcov, ktorí to možno istým spôsobom práve potrebujú, napríklad čo sa týka štúdia, ukončenia štúdia, alebo čerstvých umelcov na scéne, že do akej miery sa to percentuálne rozdeľuje, do akej miery to tam vlastne zohľadňujete v tom výbere. Skvelá otázka, ďakujem za ní. Protože si můžeme dovolit, my necílíme na prodejnost, takže nemusíme vybírat umělce, který je notoricky znám, jeho dílo je notoricky známo, a můžeme naopak vybírat takové umělce, kteří jsou právě méně známí, nebo jsou krátce po škole, například mohu zmínit ostravskou Sabinu Knetlovou, kterou jsem objevila ještě v době, kdy byla na škole, a už jsem jí chtěla dát na titulku, ale jeden z klíčů je, že opravdu bych chtěla, aby už to byli lidi, co už tu školu mají dodělanou, takže jsem si na ní počkala a moc jsem se těšila, že ji budeme mít právě na titulce. A tím jsme jí vlastně dali docela velký prostor. Sem tam vložíme i výraznějšího autora střední generace, ale stěžejní je najít autora, který je zajímavý a, jak říkám, necílíme na prodejnost, takže si to můžeme dovolit. Cílem je udělat krásnou titulku a představit zajímavou práci. Vlastně ty lidi, alebo vlastně ten personál, který u vás pracuje, kdo má tyto věci na starosti? Či je tam nějaký jako kurátorský tým, alebo je tam nějaký jeden subjekt, který právě vyberá tyto jména, které vlastně mají nějaký potenciál, alebo se tým lidí, že ako vlastně toto probíhá ten výběr, že... Rozumím otázce. Vlastně jsem to ukotvovala s tím pro art projektem, který je úzce spjatý právě s tou titulní stranou a rozšířeným portfoliem. A kurátorkou toho pro art projektu jsem já více jak těch 9 let, s tím, že vlastně ta selekce vychází jak z mých studií, tak z kulturního kapitálu, tak z dlouhodobého soustavného sledování té scény. Já mám teda ještě dotaz k tomu, jaký jsou ohlasy například třeba u té Sabiny nebo u dalších. Jak vlastně to potom jak to směřovalo potom s jejich tvorbou po tom, co třeba byly na titulce, jestli byly nějaké jako ohlasy? Nedělám si rešerše vždy a pravidelně, ale když se mi povede s umělci se setkat i třeba nahodile, tak se samozřejmě ptám a slýchávám, že díky tomu se jim někdo ozval, že se dostali k jejich práci a že řekli, že právě je viděli nebo že o nich četli v artiklu. Jenom chci ještě říct, o umělcích i píšeme, to znamená, není ta prezentace striktně zaměřená pouze na titulní stranu a to portfolio, ale samozřejmě jsou tam i recenze výstav a vlastně věci související s textem, než pouze s vizuální prezentací. Jestli už nemá někdo otázku, tak díky.
Nebo je ještě... Taky děkuju, moc mě to bavilo a snad i vás. Tak hezký večer a dám prostor dalším. Děkujeme, Báro, za skvělou prezentaci a teraz by som tu rada privítala pána Ondřeja Číška, PR a marketing manažera Kunsthalle Praha. Já jsem měl jít asi třetí, tak jsem tě takhle předběh, tak se nezlob. Já jsem se Báry vlastně na závěr ani nechtěl na nic ptát, protože jsem jako plánoval, že to bych mohl odstartovat tím, že sám poděkuju za artikl, který jako člověk zná. Já jsem nad tím teďka tady se tak zadumal, že já, když jsem ještě tady dělal PR AFO, Akademia Film Olomouc, tak jsem tuším, že to bylo moje první setkání s artiklem. Já už si moc dobře nepamatuju, jestli tam proběhla nějaká spolupráce, ale bylo to, byla, že jo. Ale pamatuju si to už vlastně od té doby, teda dejme tomu rok 2010-11, já nevím, teď trošku vařím z vody nebo v paměti, ale ještě mě dostala jedna věc, že se teďka byli před pár dny v Berlíně s kurátorským týmem Kunsthalle Praha za návštěvou umělce Gregora Hildebranta a on vyprávěl úplně úžasnou historku, že miluje papír, jako asi vlastně jako spoustu tvořících umělců nebo sběratelů miluje papír a vůni papíru a jako spousty druhů papíru a seznámil se s nějakým pánem sběratelem, který mě připomněl jakoby nějakou svoji budoucí verzi, protože to je člověk, který sbírá už asi 35 nebo 40 let jako magazíny a speciálně sbírá tři druhy berlínských nebo německých novin, takových jako nejčtenějších, prostě první tři highlighty novinový. A sbírá to už asi teda těch 45-45 let ten pán a ten pán mu to pak na konci tomu Gregorovi, tomu panu umělci Hildebrantovi věnoval tu celou sbírku. A Gregor Hildebrandt s tím teďka pravděpodobně, netuším, jestli už s tím pracuje, ale pravděpodobně s tím hodlá pracovat dál i pro svoje jakoby budoucí výstavy. Takže já jsem si teďka představoval, že jednou takhle může vyrůst jako nějaká synagoga pro, nebo spíš pyramida pro artikl. A protože je to úžasný, takže jako díky za to. Je to jakoby ta fyzická papírová věc, která má poměrně jasný brand, je to vidět jako víceméně všude. A hlavně si všimněte jenom, že to není nikde úplně tak jako blbě pohozený, že to většinou má i tu kulturu, má to, asi jak je to dobrý formát a jako vypadá to jako dobře graficky provedený, nebo je to dobře graficky provedený a je to hezký si to vzít do ruky, takže to je tak jako vždycky dobře narovnaný. Není to tak jako pohozený jako různý letáky ve spoustě jako dalších kulturních institucích a galeriích. Takže díky za to, to je úplně super. No, takže to byl takový... Děkuji za dobré PR. Krkolomnej, no já děkuju a to byl takový můj krkolomnej úvod. Já se teďka jenom tady přesunu na svoji prezentaci, předpokládám šipkou. Snímek 92 z čísla... 92 ještě? Ne, to bylo těch mých 92 slidů. Děkuji moc. Dobrý večer, dámy a pánové. Já se jmenuji Ondřej Čížek, pracuji jako tiskový mluvčí Kunsthalle Praha. Mně se líbí ten starý výraz tiskový mluvčí, protože to v sobě skrývá spoustu dalších poloh. Ve výsledku ta pozice je vlastně o tom, že vy máte zrovna jako v nový instituci na kulturní mapě Prahy, když to tak řeknu, on je to vlastně jakoby součástí takového kulturního ostrovu, protože najednou tam máte Kunsthalle, vedle je kousíček Valšenická jízdárna, je tam přes řeku Rudolfinum a vzniká z toho prostě takovej jako já jsem se tomu chtěl vyhýbat, ale to je vlastně takový pěkný jakoby německý typ fungování toho kulturního galerního ostrova, kde si lidi budou moci vybírat a ty instituce se budou tak moci jakoby posílat lidi tam či onam a
Je to, myslím, jako krásný přispění do toho klárovského prostředí, který dlouhou dobu bylo tak trošku jako, teď jsem chtěl použít výraz vybydlený, což je blbý, ale spíš tak jako historicky poznamenaný, takový jakoby zraněný. A teď je to, jestli si to vybavujete, tak vystoupíte na Malostranský, tam pomník letcům RAF. Je tam spousta jakoby zajímavý historie, nejenom ty vojenské historie Prahy, ale i ty urbanistický. Já se k tomu za chviličku dostanu tím dalším slidem. Já se trošku seknu krátce aspoň, nebo uvidíme, jestli to bude moc dlouhý, tak na mě můžete třeba mávnout. Já si uvědomím, že už moc dlouho mluvím o historii toho místa, který jsem se zamiloval a trošku člověk i propadl, protože fanoušek architektury, tak trošku máte tendenci pak propadnout minulosti to a vůbec jako celkově tomu tématu okolo té budovy. Ta budova má za sebou totiž jakoby neskutečně neuvěřitelný příběh, který je spojený právě s historií toho místa, ale celkově s historií Prahy. Když se podíváme úplně vlastně do počátku vlastně 19. už ještě když půjdeme do 19. století, tak v podstatě přelom 19. a 20. století elektrický podniky tehdy ještě královského hlavního města Prahy měli hroznou chuť, tendenci, samozřejmě potřebu vybudovat transformační stanici, která by dodávala elektřinu tehdy významné části Prahy. Byla to je Praha 1, 6, 7, 10. Oni vlastně, jestli jste se na tom místě někdy ocitli, tak tady přímo naproti Kunzále je park, nádherný park, eponymní, je to bezejmenný park, někdy se tomu říká parku dívky z Holubicí, protože tam je socha dívky z Holubicí. A ještě v roce 1924 naproti tomu baráku odpálili, byla to Klárovská vápenice, byla to jako vlastně vojenské skladiště. Ten prostor, tam je důležitý se uvědomit, ten prostor byl neskutečně urbanisticky jako zastavený, byl opravdu neuvěřitelně zahuštěný. To, co se vám ukazovalo, bylo v podstatě, jak kdybyste s kamerou stáli tady na té straně a dívali se z té hlavní silnice na předek toho baráku. Ta vápenice byla tady někde zhruba tady v těch místech. Oni v roce 1924 zbourali, odpálili, protože tam chtěli postavit Zengrovu trafostanici, tam chtěli postavit v podstatě měnírnu toho elektrického proudu. Zjistili ale, že to nabízí neskutečně jakoby působivý výhled na Petřín, na Pražský hrad, na kostel svatého Mikuláše, nebo jak se to jmenuje. Tehdy tam samozřejmě vůbec ještě neexistovala ta klasická myší díra. Bylo to jakoby opravdu jako dost brutálně zastavený. A oni jak ten barák, nebo tu vápenici, ono to nebylo tak významný, že bylo to v podstatě vojenské skladiště. To zbourali, tak zjistili, že ten výhled je tak úžasný, že by bylo dobrý trošku přemýšlet i o tom veřejném prostoru. A rozhodli se to postavit na druhé straně. Jenomže na té druhé straně, což jsme teda tady máme Zengrovou trafostanici, tak a jste v 20. letech, 30. 20. století, tak si uvědomujete, že tady na tom místě stojí bývalý jako renesanční palác, který jsou bruský kasárna. Oni tehdy opravdu využívali bývalý historicky jako vlastně významný a architektonicky významný a krásnou budovu jako kasárna. Ty kasárna se kromě dochovalých archivních fotek se můžeme bavit o tom, že figurou třeba ve Švejkovi od Haška, Jaroslava Haška, kdy polní kuráci tam chodí kupovat ořechovku. Na starých pohlednicích, který ještě můžete dohledat dneska v Praze v antikvariátech, tak ty kasárna tam měly prostě jakoby významnou pozici, byť ten barák byl jako velmi vlastně nenápadný. Měl obrovský nádvoří. Oni to zbourali, tehdy byly demonstrace vůbec proti bourání toho Habsburského paláce, protože si představte, že tam je taková jako významná kulturní památka, pravděpodobně i jako budoucí významná. Oni to zbourali a postavili tam v roce 1932 tuhletu transformační stanici. Byl to opravdu takový jakoby zásah trošku budoucnosti do tohohle historického prostředí. Ten návrh se schválil v roce 1929 a je to návrh od Viléma Kvasničky,
což byl ne zas vlastně tak významný český architekt, ale byl geniální v tom, že on v podstatě využil tvarosloví malý strany, postavil tam teda na místo toho zaniklého paláce, tedy kasáren, postavil tam vlastně novodobý palác v tomhle tom jako novoklasicistním stylu, ale geniální bylo to, že dovnitř schoval ten industriální, těžký technologický prostor, technologický prostředí, což byla ta Zengerova trafostanice. Geniální bylo to, že on vlastně tím, jak postavil tu přední fasádu, tak ta víceméně byla jenom jako zástěrka, byla opravdu kamufláž k tomu, aby zakryl to, co se dělo i tady třeba nahoře, protože tohle to je pohled, že jo, vlastně z, jak kdyby dnešní Kramářovy vily tady odpalovali dynamitem pak kusy skály, aby to vůbec mohlo vzniknout. Že on vlastně jakoby udělal geniální kamufláž, ten barák se stal vlastně takovým jako městským palácem, který skrýval jestli jste tady fanoušci třeba jako industriální architektury a techniky, tak skrýval prostě tohleto jako velmi spletitý, až takový jakoby takový technologický labirint, kde jste se trošku museli proplétat, byly tam jako různý koje určený na transformátory, obrovský strojový haly s poměrně působivou podlahou a tak. Skvělý ještě teda je, že máme tady nějakou kamufláž, máme tady prostě terasu, kterou my dneska v Kunsthalle jako vlastně využíváme. Tohle je fotka vlastně pár let potom, co ta budova byla postavena, byla zprovozněna v roce 1932, aby dodávala energii, elektrickou energii teda části Praze a vlastně jakoby zásobovala všesokolský sled, který se konal v červenci 32 v Praze a aby vlastně tam ty davy lidí mohly dojíždět. Takže vlastně tato trafačka to posilovala. Takže tady byla nějaká kamufláž a tady si vidíte, což je úžasný detail, tohle je mimochodem záběr z NFA, z Národního filmového archivu, je to jakoby záběr ve filmu, je to ve skutečnosti asi třeba dvě vteřiny, jediný dvě vteřiny filmový, který v té trafačce existují. Tak tady zůstaly v podstatě tyhle ty čtyři takovýhle jakoby podstavce, na kterých mělo stát čtyři tyhle ty vlastně jakoby kinetický sochy od Zdeňka Pešánka, od vizionáře kinetického umění, kterýho my máme teďka i v Kunsthalle v rámci zahajovací výstavy, kterou jsme nazvali Kinetismus 100 let elektřiny v umění. Tohle je vlastně jeden jako detailní fotka modelu. Byly to vlastně, měly to být kinetický, světelně kinetický sochy, které měly stát tady na těch piedestalech a měly v podstatě víceméně jako najednou z ničeho nic i tu Prahu upozornit na to, že v tomhle městském paláci se vytváří nějaká energie, že se tam trošku střetává jako historický pojetí architektury s nějakým futurismem. To nikdy k tomu nedošlo. V roce 1937 Pešánek získal jako ocenění speciální za ty čtyři plastiky z toho cyklu 100 let elektřiny, ale ty plastiky se po druhé světové válce ztratily. To je jakoby šíleně zajímavý příběh. My jsme k tomu vydali podcast, který se jmenuje Kam zmizel Pešánek, který dělal vlastně tým Českého rozhlasu. A je to taková vlastně jakoby skoro až audiodetektivka, kde se dozvíte o tom, kam pravděpodobně zmizeli, co se s nima stalo, jak se Národní galerie dostala k těm modelům, jak se dostala potom vlastně i k tomu významnému kusu, který Kunsthalle Praha potom vlastně spolu pomáhala rekonstruovat pro tu naši úvodní výstavu Kinetismus. Tohle jsem vám chtěl jenom ukázat jako genezi toho, jsou to fotky Vojty Veškrny. Bára tady zmiňovala vlastně jako věc, která zní vlastně tak nějak jako na první pohled banálně, ale na druhou stranu jako extrémně důležitý, což vy tady moc dobře víte, že prostě každý prostor, byť i takhle jakoby sám o sobě historicky, jako, který má v sobě takhle jakoby silnou historii a je nějak dobrodružný, tak potřebuje
co se týče proměny jako opravdu jako vynikajícího fotografa. My jsme ho teda naštěstí našli ve Vojtovi, ve Škrnově, ještě jsme měli to štěstí, že on v té době končil na Seznamu a nebyl spokojený s tím, jak se vlastně jakoby s tím, jak plyne taková ta žurnalistická, fotografická klasika, chtěl dělat trošku jakoby autorštější věci, chtěl k tomu přistupovat trošku po svém. My jsme mu dali víceméně jako totální volnou ruku a jsem strašně rád za to, že je s náma od začátku, teda od té doby, co jsem já v Kunsthalle Praha, což je od roku 2020. A on vlastně jakoby mapuje a zmapoval významnou část tohodle, té geneze, té transformace z té zengrovky na moderní prostor pro umění. Tohle to je teda, dejme tomu, rok 2020. Tady jsme víceméně, tohle jsme fotili, mám pocit, ještě letos, ještě než se začala instalovat ta výstava Kinetismus 100 let elektřiny v umění. Jenom jsem chtěl říct, když už jsem vlastně byl u té historické fáze, u té architektury, tak tam je důležitý si uvědomit, že z té původní budovy, když se podíváte na zengrovku z té minulosti, i vlastně když se tam dneska ocitnete, tak my jsme vlastně do původní podoby vrátili tu čelní fasádu. Ten barák zvenku vypadá víceméně je ve stejné barvě, jaký byl ve 30. letech, v roce 32, když začal fungovat. Vevnitř se ale odehrává úplně jiný příběh. Z té původní stavby zůstávají obvodové zdi, pak desítky elementů, které jsou nějakým způsobem spjatý ze historií Zengrovy trafostanice, ale ten vnitřek je jako nový příběh. Vtipný ale je, že vlastně spousta historiků, nebo teďka budu jmenovat Vendulu Hnídkovou, historičku architektury, která vlastně u nás dělala výstavu Zengrova trafostanice Elektřina ve městě, Elektřina v architektuře, tak zajímavý je, že jako ty lidi vlastně uznávají, že ten příběh je dost podobný tomu, co se tam odhrálo ve 30. letech, že byste vlastně z nějaké historie, z nějakého historizujícího pojetí přišli dovnitř do něčeho, co je najednou dost jako brutální, je to nějakým způsobem, jakoby železobetonová konstrukce, najednou se tam odehrává nový příběh, který je velmi racionální oproti tomu, co je venku, že to je vlastně zase takový zblížení jako minulosti, historie se současností skrz výstavy, pak i z budoucnosti, protože kinetismus je jakoby velmi v něčem výstava, která se zabývá budoucností umění. Je to výstava, která je rozdělená na čtyři fáze. Je tam umění, je tam kinematografie, kinetické umění, počítačové umění, kybernetické umění. A tu výstavu si projdete. Já nevím, jestli jste to někdo z těch navštívil, protože jsou tady tváře, které vím, že tam byly. Ne, že bych teda čekoval osobně každého návštěvníka, ale pamatuju si některé z vás. A je to sami asi, si možná vybavujete kinetismus jako tu výstavu, kde vás to vlastně docela přejelo, protože oni to jsou jakoby dvě patra a ty umělecké díla jsou velmi jako Je to opravdu jakoby šíleně zahuštěný, ale je to záměr. Je to opravdu jakoby až takový encyklopedický přístup k tomu, že si projdete opravdu jako dějiny těma čtyřma fázema, který jsem zmiňoval, od kinematografie až po počítačový digitální umění. A trošku vás to vlastně semele, abyste si svým způsobem oddechli na konci, kde vás čeká právě ta historická architektonická část, na kterou už chodit nemusíte, protože já jsem tady o ní teďka dost mluvil významný čas. Že jo? Každopádně, plakáty, teďka zpátky trošku k propagaci, plakáty Kunsthalle Praha, vlastně k zahajovacím výstavám, teda Kinetismus, Zengrova transformační stanice. Nechtěl jsem to úplně ukazovat na fotkách, ale víceméně tady jsme, ještě jenom důležitá věc, jak zmiňuji vždycky autory fotek, tohle je práce studia Nybird, ale zejména naší vlastní grafičky Lucie Zelmanový. Je hrozně důležitý, pro mě to bylo důležitý už vlastně i tady v Olomouce, když jsem začínal NAFO, že vy vždycky můžete pracovat s nějakým zavedeným super studiem, ale je hrozně důležitý, aby byl v baráku
váš jako grafický designér, v tomhle případě designérka, která to umí tlačit ještě trošku jinam. Tohle je mimochodem výsledek, tenhle plakát je výsledek fakt jako třeba 3letý velmi intenzivní práce, do který se pak v tom posledním roku zapojila Lucka, po tom, co jsme si vlastně i v Kunsthalle řekli, že těch návrhů byly jako kvanta, to tady o tom nebudu mluvit, protože bychom tady taky byli zas dlouho, a vy chcete slyšet jenom historii architekturu, kecám. No, každopádně těch návrhů bylo samozřejmě spousty a vždycky to bylo laděné nějakým způsobem, co si asi člověk představí, když se řekne kinetismus, když se vrátíte ke kořenu toho slova a řeknete si kineo, zřečtiny, pohybovat se, umění v pohybu, co vám to asi dá. Hrozně se pracovalo s typografií, byly tam úžasný, krásný, působivý retrofuturo návrhy. Nicméně my jsme se vrátili vlastně k úplnímu základu, vrátili jsme se k právě těm pešánkovým kinetickým sochám, který nějakým způsobem Jonathan Kuna jako hlavní 3D grafik ve studiu Nybert společně s naší Luckou Zelmanovou modifikovala tady do tohohle tvaru. Naší vizuální identitou se potom stalo úplně, jako je to vlastně banální, ale je to tak a funguje to, nebo já doufám, že to bude fungovat i nadále, tak se staly tenhle grid, ta mřížka, kterou vidíte v pozadí. Vycházíme z takových jako mříží, které byly v Zengrově trafostanici, ještě předtím, než vlastně ten vnitřek byl nějakým způsobem vybourán. A ty mříže tam figurovaly nějakým způsobem, už to za stolik nepamatuju, ale zakrývaly ty transformátory a chtěli jsme se k tomuhle gridu, k tomuhle jakoby takovému techničtějšímu, to slovo vůbec nedokážu teďka vyslovit, pojetí, který nás přiblíží trošku k té industriální minulosti. Tohle je jenom zase fotky Vojtěva Škrny, ale úžasný vstup k nám do galerie číslo 1. Pak máme 2 a 3 a jenom jsem vám chtěl ukázat, jak i potom vlastně ten grid, jak ta vizuální komunikace funguje v úvodu i jakým způsobem se může prolínat třeba do navigace. To, co vidíte tady na vrchu, tak je Olafur Eliasson. Na té výstavě, jak jsem mluvil o té zahuštěnosti, takové wikipedičnosti, je tam fakt jako je tam 102, 103 umělců, více jak 90 děl. Je tam to opravdu hodně. Tohle je jedna z mých nejoblíbenějších věcí Olafur Eliasson a tenhle ten jeho světelný žebřík. V krátkosti manželé Vašulkovi, zakladatele nebo takový průkopníci videoartu. A tady jenom na ukázku toho, co se v té galerii musí odehrávat. Budoucnost je vlastně docela zajímavá. Já jsem vám tady prozradil jednu věc, kterou jsem nechtěl, ale tak nějak to ze mě jako vylítlo, je to fajn. Teď jsme byli právě v Berlíně za tím Gregorem Hildebrandtem, takže on bude jako velký highlight v Kunsthalle Praha v budoucnosti. Berlínský umělec moc doporučuji, Gregor Hildebrandt, a ten vlastně nějakým způsobem potom zaplní tady barák. To taky natáčený, že? A to nevadí. Od září 2022, takže tenhle rok se chystáme ještě na Gregora Hildebrandta. Jinak doporučuji další tajná informace, kinetismus výstava 100 let elektřiny v umění, o který jsem tady teďka takhle pokřikoval, tak ona by oficiálně měla končit teďka v květnu, ale budeme ji určitě prodlužovat. Ale zase tolik, nebo ne, že mi nevěřte, ale nemeškejte. Takže tak, určitě bylo víc věcí, co jsem chtěl možná vypíchnout, tady jak koukám vypich. Nicméně strašně moc děkuju za pozornost. Já jsem, když jsem sem dneska jel z Bratislavy ve vlaku, tak jsem si vlastně říkal, že bych mohl vás zahlcovat jakoby s nějakou svojí životní cestou a zkušenostma i tady, co jsem nabral v Olomouci a pak jsem pokračoval dál. Směr, jak se říká, že Ježíš táhnul na Prahu, tak on táhnul na Berlín, že jo?
tak jsem to vzal spíš tak, že bude dobrý jako trošku se vžít do role opravdu toho mluvčího, který musí jako o tom naživo něco spíš jako povědět a nějak vás tam zkusit nalákat. Takže budu strašně moc rád, kdyby vy z vás, kdo se tam třeba nestihli podívat, se zajeli podívat a ti z vás, kdo tam již byli, tak se přijdou podívat po druhý. Takže moc děkuju za pozornost a ještě jednou díky hlavně za pozvání. Moc si toho vážím tady z Telegrafu. Já bych ještě nekončil teda, jestli můžu poprosit, jestli má někdo dotazy třeba? Jo. Já mám dotaz, jak se vyvíjí návštěvnost a jak jste stanovovali výšku vstupného, která je poměrně výrazná. Jo, díky za dotaz. Návštěvnost se odvíjí tak, že momentálně chodí cca 500 lidí denně. My máme otevřeno každý den, kromě úterý. To máme vždycky jako den, kdy se to tak trošku ta budova vzpamatovává. Nepředpokládám, že to jako bude držet celou dobu, samozřejmě celou dobu kinetismu a nebo té Zengerovy trafostanice, té historické doplňující části, tý pop, spíš jakoby takový pop historický, pop vědecký. Takže nějakým způsobem čekáme, že to určitě bude, že to nebudou držet jen ty výstavy. My jsme teďka takový, jako, blbý použít slovo křižovatka, ale my jsme měli opravdu jako tak vyčerpávající opening, ono to bylo víceméně, náš opening byl v podstatě jak festival, trvalo to 7 dní v kuse a bylo to docela, jako vlastně byla to velká zatěžkávací zkouška. A potom jsme se jako najednou dostali v té totální vyčerpanosti, jsme se dostali do normálního běžného provozu. A najednou to byl docela šok, že? Protože tam jako najednou člověk 2 roky něco chystal a ty tam musí být každý den. Takže to bylo takový to ahoj, otevřeli jsme galerie, chodím, mám tam lidi. Ale je to samozřejmě úžasný, ale co si, ještě pro mě, jak se ptal na to vstupný, tak to vstupný je kalibrovaný momentálně tak, abychom víc i lidi přesvědčili o tom, že si u nás vyplatí vlastně zakoupit členství, který je, a teďka se tě omlouvám, ale já nemám v hlavě teďka přesně ceny, je to 6 kategorií a začínáme single, double, do 26 let jsme zdarma, můžeš si k nám, jako komu je do 26 let, tak si může u nás pořídit členství zdarma, chodit nám přes celý rok zdarma, kolikrát chce, a navíc členové mají svoje speciální vstupní. My neděláme, ta galerie nemá ten klasický model vernisáží, ale máme spíš jakoby fakt jako programy pro členy. To znamená, pokud se stanete členem Kunzale Praha, tak se na jakousi vernisáž dostanete, ale normálně pro veřejnost vernisáže tohohle klasického pojetí ani dělat nebudeme. My prostě jeden den spustíme výstavu a čau a běžte se podívat. Teď to bylo jakoby během toho openingu speciální, protože to trvalo jako projekty od roku 2012. Takže to muselo být jako trošku jako v něčem grant, ale i tak se jako velmi cílí a bude cílet nadále na členy. My jich momentálně za tu chvilku máme asi 3000, což je úžasné číslo. Na druhou stranu berte to tak, že hodně z toho, nevím kolik procent, úplně nechci vařit z vody, jsou právě junioři do 26 let, což ale byl taky jako jeden z našich jako, jak to říct, z bodů strategie. Takže vlastně jako zatím jdeme podle plánu. Mě by zajímalo, jak dlouho jste připravovali nějakou propagační kampaň, jako nebo třeba i ty jsi zmiňoval tu vizuální identitu, že na tom byla i 3 roky práce, pak jako, že máte in-house člověka. A takže by mě zajímalo vlastně, jak náročný je připravit. V podstatě předpokládám, že je to celorepubliková kampaň pro otevření Kunsthalle nebo tady takové instituce. A zajímalo by mě, kolik vás je třeba jako v PR marketingovým týmu. Jo, a ještě, jestli můžu, jestli co do propagace máte nastavenou nějakou metu, čeho byste chtěli dosáhnout? No.
A jako takhle, jako ve stručnosti obecně, ta jakási komunikační strategie začala vznikat v roce 2015, když Otěže přebrala jako Ivana Chocen, což je naše paní ředitelka, která jako nastoupila do toho projektu Pavlína s Petrem Podílovými, což jsou vlastně jako zakladatelé, investoři, zakladatelé té celé myšlenky, tak si ji vybrali na moje výběrku, ona nastoupila 2015 a ona je jako poměrně jako manažersky velmi jako schopná, měla velké zkušenosti z Univerzity Pittsburghu, kde mimo jiné měla zkušenosti bohatý s komunikací, že ona se nad tím uměla zamýšlet a ona byla ta, která vlastně jako začala vymýšlet od, jako, vlastně od názvu přes první komunikace se studem Nybird. Takže to je nějaká fáze 2.15, jenomže tam je pak důležitý, vznikla jakoby taková přechodná webová platforma a už se v ní používal tenhle fond v té době. Jo? Teďka pojedu zpátky. V téhle době už vzniklo tohle, jo, 2.15, 2.16, už prostě vzniklo tohle písmo, který mimochodem vychází z písma Kunst od Jana Tischolda z 30. let, jako ta typografie. Takže třeba tohle písmo vzniklo, jenom ještě v té době nebylo tohle káčko, ten grid samozřejmě absolutně neexistoval, nevědělo se, jaký budou výstavy, respektive byly nějaký představy, ale to se nedařilo úplně naplnit. A takže tam jako nějaký počátky byly. Já jsem nastupoval 2020 s tím, že když to řeknu jako na rovinu, tak vlastně přijdeš k tomu, že v rámci komunikační strategie je jakýsi fond a máš studio. A plus vznikly nějaký webové stránky, kde jsou texty, které se ti třeba moc nelíbí. Já jsem člověk, který jako vždycky psal a píšu stále hodně, takže to je taková ta první věc, kde se začneš jako zabývat tím, že nová instituce, já tam přicházím, abych s tím něco udělal, respektive abych to nějakým způsobem nakopnul, ale vidíš, že to ten jazyk té věci, který se musí podle mě společně s nějakou identitou, s nějakým charakterem tváří vytvořit na začátku, tak ti není vlastně moc blízký. On jako působil velmi tak, jako kdyby se dělalo nějaká moderna. Jo? Bylo to jakoby velmi takový jako víc do minulosti a do historie, kterou já na tom projektu miluju, ale co se týče výstav, tak to není úplně o tom. No takže vlastně jsme došli k tomu, že to potřebuje trošku jiný přístup, jinou komunikaci se studem a vzniklo vlastně na základě toho moje komunikační oddělení, kde já jsem vedoucí, mám grafičku, Lucku a Zuzku, ještě jakoby svoji pravou ruku zkázy, kde ona je zase o generaci mladší. Ona je ročník 96, že rok 96, OSS hráli Nebworth. A já jsem ročník 88, takže ona je najednou, jako máš člověka, který ví, že bude oproti tobě třeba víc ovládat některé instagramové věci, bude umět sledovat TikTok a bude umět se víc jako soustředit na některé online strategie, které mě třeba hrozně baví, ale nerad už je pak naplňuju a nerad je jako dotvářím. A takže jo, takže takhle se to vyvinulo, plus pak jsme ještě spolu vybrali jako Lucku, jako třetího člověka do našeho komunikačního týmu, kde já jsem vlastně potřeboval, aby ten člověk trošku krotil jako velký, ambiciozní studio, kde jsou ale, a to je vždycky, kde máš jako všichni jsou jako svým způsobem geniální v tom, co dělají, ale je to hrozný množství ego. A je třeba nějakým způsobem krotit. Takže je dobrý, když se vytvoří taková trilogie, takový trojčlánek, což se u nás povedlo a naštěstí to funguje. No. Já bych měl jeden dotaz, nebo vlastně dva. A ten první je, jestli máte TikTok. A ten druhý je, jaký je třeba rozdíl právě pracovat pro takový menší, nebo není to úplně malý projekt, ale asi trošku menší projekt, AFO a v Olomouci a Kunsthalle Praha. V čem jsou ty největší rozdíly? Já mám Lvová, že já jsem do toho vešel sám. Ne, mě to zaujalo jako TikTok tím, jak že to člověk vidí v provázanosti s Instagramem.
tak na to člověk narazí, ale mě to zaujalo z toho důvodu, že Nick, což je architekt výstavy Kinetismus, to, jak to vidíte rozmístěný, to, jak jsem mluvil o té zahuštěnosti, tak to je jako zase práce architekta výstavního, který je z Berlína. A on mi, on za mnou přišel jednou o víkendu, když jsem shodou okolností na té výstavě Kinetismus byl se svojí maminkou poprvé, tam se přijala podívat, aby viděla, co jsme tam vlastně celý ty dva roky vymýšleli a co to vlastně jako je. A Nick tam za mnou přišel a říkal, hele, všimni si jedné věci, tady je strašně moc dětí s mobilama. A já jsem si myslel, že on to jako vypráví dost negativně. A on byl z toho úplně hotový. On říkal, jako, že ještě se mu nepodařilo ve svém životě postavit výstavu, která by byla tak jako vizuálně lákavá, že si to všichni jako fotí. Ono to je jako, já ze srandy a modří budou vědět, ta výstava je trošku takový puff. Je to spoustu jakoby experimentů audiovizuálních. A proto by bylo hezký, kdyby tam pafáci i podívali. A no, že, takže jo, a k tomu TikToku, že vlastně tam byla najednou jako krátká cesta k tomu, k té myšlence, která je teda fakt velmi čerstvá, jako pojďme asi založit TikTok, ale pojďme to dát někomu, kdo to jako umí ovládat. Což už podle mě jako chce fakt jako specificky pojmout, ale vybrat dobrýho člověka. A ani jeden z nás tří, co jsem zmiňoval, to není. A chce to nějaký prostě jako specifičtější přístup k té věci, aby to dávalo smysl. Ale jako k tý, co se týče výstavy, tak tam to kinetismus, o té kinetické výstavě, tak tam to fakt jako vlastně smysl dává. A na tom TikToku jsou občas jako v rámci té výstavy jako docela jako vtipný povedený videa, který třeba úplně jako není to tomu, že by zneuctili jako nějak dílo, ale vlastně to spíš tomu ještě předávají trošku tu další multimediální hodnotu. Ta výstava je ostatně obecně jako totálně multimediální. Jako, taková to. Jsem na to skoro taky zapomněl, co jsem se ptal, tak jsem si to musel teď připomenout. Jaký je rozdíl vlastně v přístupu? Jo. Já jsem tam... Je to jako, když si to člověk užívá, což já mě vždycky AFO hrozně bavilo, tak je to jako dost podobný, ale máš jako jiný... můžeš pracovat úplně s jinýma prostředkama, jsou na to jiný peníze, můžeš si dovolit jako větší halo, můžeš si dovolit větší boom kolem toho udělat, což já jsem se na to jako vždycky těšil, protože já jsem měl ještě takový mezičlen, jsem dělal v České filharmonii, kde to bylo úplně jiný prostředí a taky, že jo, výsostně jako specifický, velmi vážený a člověk tam jako na začátku dost jako našlapoval, ale tady najednou, jak je to jako tabula ráza a všechno to jako má růst a může to růst podle tebe, tak najednou je tam jako určitá jako míra velká svobody. A neříkám, že si můžeš dělat, co chceš, furt se pohybuješ v nějakých mantinelech, ať už finančních nebo kreativních, protože prostě je důležitý si ty lidi vybrat sice k sobě, aby jako esteticky vám to, abyste to cítili stejně, ale pak je tam jako velký tým kurátorů, je tam velký jako výstavní oddělení, velký sbírkový oddělení, všichni mají na ty věci trošku jiný pohled. A to, o čem se tady bavíme o propagaci, tak na to má vlastně každý názor. Takže tam máš najednou jakoby velký barák, velký tým a všichni mají na to nějakým způsobem názor, ale a to vlastně není úplně daleko od toho, co se tady jako dělo v Olomouci a vždycky to fungovalo, pokud se ti to dařilo nějakým způsobem jako dobře směřovat a těm lidem dával důvěru, oni ti vraceli, jako, tak jako na lidský kreativní rovině. No. A funguje to i tady, asi to funguje jako všude. No. Ještě někdo? Nějaký dotaz? Já moc děkuju. Tak děkujeme za prezentaci a teraz nám ukáže svoje techniky v propagaci Stanislav Ondruš.
Super. Moje jméno je Stanislav Ondruš, dovolte, aby som se představil. Som výtvarník a umelec a ještě by som chcel vlastně předtím, než začnem, poděkovat hlavně Míra Macíkovi a Erike Kovačičové celkovo galerii Telegraf za pozvanie vlastně diskutovat o velmi zaujímavej téme, ako je právě propagácia výtvarného umenia, ako je umenie samotné, takže ďakujem veľmi pekne. A ja by som asi z počiatku začal tým, že asi aj poviem takú ako myšlienku, že jednoducho si myslím, že je veľmi náročné z hľadiska umelca vlastne propagovať a živiť sa umením. Je to vlastne obrovská výzva a aj práve kvôli tomu to sa veľmi teším, že vlastne dneska večer o tom môžeme diskutovať a hľadať ako keby určité cesty alebo otázky, ako sa to dá lepšie v rámci rôznych inštitúcií a tak ďalej. Takže ja by som najprv predstavil vlastne svoju tvorbu a začal by som svojou bakalárskou prácou, ktorú som vlastne realizoval na Ostravskej univerzite na fakulte umenia pod vedením profesora Zbyňka Janáčka. A sú to vlastne také ako 4 kresby, ktoré sú nosným prvkom tej mojej celej bakalárskej práce. A celá tá obsahová rovina vlastne spočívala v tom, že ja som ten nástroj fixky ako určitého základného elementu kresby využíval ako nástroj, ktorý vlastne som využil na ten papier a minul som ho. A celý vlastne ten proces ako bol veľmi taký meditatívny a je to veľmi ako zreteľné, že vlastne celý ten život vyplynul jednoducho na tom jednom formáte. Takže toto je vlastne taký ako úryvok z mojej bakalárskej práce. Čo bolo pre mňa vcelku zaujímavé, bolo vlastne to, že a tu na ešte ďalšia fotografia aj so mnou samým a ešte vlastne taká tá metafora toho, že tá kresba môže znamenať vlastne ako taký určitý život alebo určitú životnosť môže predstavovať. Tak to som ešte chcel vlastne povedať, čo bolo pre mňa veľmi takým ako zaujímavým elementom z hľadiska mojej tvorby, bola vlastne paralela medzi grafikou, ktorú som študoval na bakalárskom stupni a neskôr som vlastne prešiel na malbu. Študoval som BŠVU u pána profesora Rastislava Podhorského, a kde vlastne tá moja tvorba zažila ako keby obrovskú etapu určitej zmeny, ktorá sa musela vlastne adaptovať na to iné prostredie, na prostredie vlastne zrazu od toho papiera, od tej plochy som musel prejsť do úplne iného vlastne ako média a celý ten prerod bol pre mňa veľmi zaujímavý. A čo si myslím, že aj pre vás by mohlo byť zaujímavé, tak vlastne to moje uvažovanie o tom prechode bolo z určitého hľadiska je o tom, že vlastne som rozmýšľal, ako aj po tej škole bude predateľné to umenie, ako tá adjustácia, ako celý ten spôsob, ako ja vlastne prezentujem to umenie, ako sa bude môcť atraktívnejším spôsobom vlastne dostať k tomu zberateľovi do tej galérie. A keď si len porovnáme ako nejaký papier alebo grafiku, ktorá je veľmi ťažko zaadjustovateľná versus obraz, ktorý priamo vlastne môžete veľmi pohodlne vlastne zavesiť na tú stenu, tak sú to obrovské vlastne výhody z hľadiska nejakej adjustácie. Čiže vlastne ten marketingový spôsob toho môjho uvažovania už počas vlastne štúdia som považoval ako za veľmi dôležitý a teraz vidím aj to ovocie, pretože mnoho zberateľov, mnoho galerií, mnoho ľudí, ktorí majú vlastne záujem o to umenie, vidím na nich takú tú reakciu, že si vyberajú skôr toto médium, čo je možno taká pozvánka uvažovať nad tým, čo je vlastne ako keby taká najatraktívnejšia cesta. Potom by som vlastne prešiel, toto je vlastne ako taký veľmi kontrastný príklad k tej mojej tvorbe, ale veľmi taká ako rozsiahla časť alebo vlastne rozsiahle to moje prostredie tej propagácie na Instagrame. A toto je jedna z takých prvých ukážok, kedy som vlastne začal spolupracovať
s různými jinými umělcami. Toto je konkrétně spolupráce vlastně s fotografem Lukášem Kimličkom, který fotil editoriál pro modnou značku Nehera, velmi známou, a oslovil mě vlastně na tu spolupráci, aby jsme dali dokopy určitým způsobem tu atmosféru okolo té módy, okolo minimalismu, aj v rámci interiéru a tak ďalej. Čiže vlastně to moje umenie sa zrazu aj skrze ten Instagram dostal do úplně jiné polohy uvažovat například aj v takýchto intenciách. To je vlastně jako ďalšia ukážka z toho editoriálu. A potom následně je tu vlastně jako taký projekt, který vznikol v týme. Je to můj přítel Šimon Sališ a přítelka Magdalena Sepová, s kterou jsme vlastně založili značku Velké věci, a celá ta myšlenka té naše značky byla vlastně v tom, že jsme chceli to umčo alebo různé obsahové roviny vlastně dostat do módy a možno tak aj blížší lidem, lebo keď si vlastně zobereme tu paralelu s nějakým oblečením, které každodennou súčasťou vlastně našich životov, tak já jsem to prostě bral jako takú cestu, ako môžem to umenie doniesť intenzívnejšie medzi ľudí. Ale teraz preskočím ešte na ďalší iný projekt, ktorý je vlastne skôr braný z toho architektonického hľadiska. Je to práve spolupráca s perfektným štúdiom Grau Architects, ktorí ma pozvali na spoluprácu vlastne zamyslieť sa nad interiérom SPA, kde sú vlastne akože sauny, je to taký jako saunový svět. Celý ten interiér je geniální vlastně v tom, že se dá ovládat cez mobil. Vy, keď tam přijdete, tak vlastně od otvorenia brány cez nastavenia teploty v saune až po regulovanie určitej svetelnosti, všetko sa dá vlastně cez mobil. A toto je vlastně pohľad do hlavného priestoru, kde po pravej strane sú tie sauny a tam v tom prostredí je určitá taká chill zóna, kde vlastne človek si môže ako oddychnúť, teraz sú tam už také drevené lahátka. No a oni ma vlastne do toho pozvali zamyslieť sa nad tým priestorom a vložiť tam určitý ako vizuál, určitý estetický prínos, ktorý som mal vlastne ako pod úplne voľnou rukou, že som mal jednoducho voľné uvažovanie. A ja som sa nad tým zamyslel tak, že tá linka vzadu, ktorú vidíte, respektíve zvuk tých liniek je určitým ako minimalistickým takým výsledkom toho pôdorysu. Že vlastne ono, ten priestor vyzerá tak, že vy tam dojdete ako keby na tú recepciu, oblečete sa, dáte si nejaké veci do tej šatne, potom prejdete ten priestor, zrazu sú tam ako keby rôzne ďalšie možnosti z hľadiska ako využitia tých saun a tak ďalej. Čiže ten vizuál ako keby má byť takým minimalistickým prínosom toho, ako vlastne prechádzate ten priestor. Čiže to je ďalšia rovina, ktorú som vlastne, pri ktorej som spolupracoval s ďalšími autormi. Toto sú ešte také ako ďalšie detaily v rámci toho interiéru. A veľmi ma práve na tom aj bavilo to, že som tam mal ako naozaj voľnú ruku. A ešte by som veľmi rád podotkol to, že táto spolupráca vznikla práve kvôli tomu, že chalani, títo Grau Architects, si ma vlastne všimli na Instagrame a tú propagáciu, respektíve tú komunikáciu sme riešili iba čisto cesto a potom sme sa už teda stretli na mieste a nejak sme vlastne pokračovali ďalej v tých návrhoch a realizáciách. Tuto už je vlastne ukážka spomínanej značky Veľké veci. Ja by som veľmi rád predstavil tú kolekciu vlastne Blue Alphabet, ktorá bola prvou kolekciou, kedy som sa zaoberal určitou originalitou toho, ako sa dá poňať každý jeden kus ako vlastne originál, ako jedinečný pís, ktorý si vy ako nejaký subjekt môžete vybrať. A vlastne išlo mi tu o tú špecifickosť toho vlastne originálu a vznikla taká veľmi zaujímavý valer tej modrej. Je to vlastne všetko farbené ručne indigom. Spolupracovali sme s perfektnou farbiarkou Corneliou Low, ktorá nám to farbila
A celé to bylo vlastně jako, že celý taký jako meditativní proces té výroby, kdy jsme jej vlastně pomáhali to namačať a farbiť. Tuna je ukážka z ďalšej kolekcie, ktorá sa volá Blue Alphabet. A tam som sa vlastne zaoberal ako takou témou toho, ako typografia, ako určité gesto, určité písmeno môže, ale nemusí vlastne znamenať písmo, respektíve ako sa z typografie môže stavať obraz a ako sa môže stať ako keby voľne čitateľným. Čiže bavila ma na tom veľmi taká ako hra toho, kde sú tie hranice určitej abstrakcie pri tom písme a je to vlastne vytlačené na takýchto sieťotlačov, vytlačené na takýchto mikinách, na krunekoch a potom na platenke. Vlastne v rámci tých našich spoluprác, respektíve tých kolaborácií v rámci značky Veľké veci, sme dospeli ako keby k záveru, že chceme pokračovať a nadviazať spoluprácu aj s inými umelcami. Toto je konkrétne spolupráca s Katarínou Filan-Halasovou, ktorá má značku Musa. A jej šaty Sára som vlastne považoval ako za veľmi taký minimalistický strih, kde som mal takú možnosť alebo úvahu použiť tie šaty ako plátno. Brá to vyslovene ako priestor, kde to maliarské gesto môže veľmi pekne a čisto zarezervovať v rámci toho diváka, v rámci okolia. Takže toto je ukážka tejto spolupráce. No a potom sa vlastne dostávam do záverečnej časti ako keby propagácie svojho výtvarného umenia skrze hlavne teda Instagram a chcel som veľmi podotknúť jednu vec a to je vlastne tá, že som si tak uvedomila za tie roky vlastne štúdia, že ten Instagram je jednoducho naozaj platforma, ktorá mi ponúka širokospektrálne možnosti na spoluprácu. Či už je to to, že napríklad galerie, ktoré si ma všimli, dá sa povedať, že po celom svete, alebo sú to zberatelia, alebo sú to práve fotografii, jednoducho tá možnosť skrze ten Instagram a propagáciu je naozaj obrovská a koniec koncov sa to vlastne stalo aj takou mojou obživou skrze napríklad predaj mojich výtvarných diel. Toto je ukážka dvoch obrazov, ktoré boli nainštalované v Marseille na skupinovej výstave Krehký betón, kde som bol vlastne pozvaný na group show vystavovať do Univerzita de Habitation od Le Corbusiera, ktorá je vlastne stavba na nádhernom vlastne prímorskom priestore v Marseille pri pobrežnom meste, kde práve vlastne pozvánku na túto výstavu som dostal cez Instagram, čo je ako keby ďalšia vlastne ukážka toho, že jednoducho perfektne to pracuje. Ono, pokiaľ človek ako keby rieši a dáva tú dôležitosť svojej propagácii a toho umenia naozaj intenzívne, tak si myslím, že to ovocie aj skrze takéto skúsenosti jednoducho prichádza. A len som chcel podotknúť, že táto výstava ešte vlastne bola počas môjho magisterského štúdia minulý rok v júli. Toto je ukážka z londýnskej výstavy z galerie George Nordwood Salon, kde takisto vlastne majiteľ, ktorý tam každoročne si vlastne pozýva vizuálnych umelcov, najmä z Európy, tak ma oslovil na solo show, ktorú som otvoril vlastne minulý rok a vlastne stále tam pretrvá tým, že trvá teda rok a také veľmi milé gesto bolo aj od neho to, že spravil celé to ako otvorenie. Tri diela si automaticky kúpil do zbierky a veľmi som sa jednoducho tomu gestu potešil, pretože ako náhle som vlastne skončil školu minulý rok v auguste, tak už v septembri mi napísala jeho skautka, ktorá taktiež ako cez Instagram to komunikovala celé, takže celý ten proces vlastne od toho ukončenia štúdia a po nejakú etapu toho rozvíjania sa v rámci umeleckej tvorby by som povedal, že bolo veľmi také hladké a bolo podľa mňa veľmi také hladké aj napriek vlastne ťažkej situácii, ale ktorú paradoxne
napríklad ten Instagram veľmi, veľmi ako tak okresáva, dáva obrovské možnosti, ako sú napríklad tieto. Čo by som ešte chcel tak možno na záver povedať, aby som nehovoril možno nejako dlho, pretože si myslím, že práve Kunsthalle alebo Artikel ako inštitúcie možno toho majú oveľa viacej čo povedať, hlavne z takej tej profesionálnej praxe, z hľadiska ako propagácie výtvarného umenia, tak ja sám ako individuálny umelec vám tu môžem prezentovať nejakú svoju vlastnú skúsenosť, ale taká tá ako profesionálna rovina tu už bola podľa mňa ako odprezentovaná. A potom, čo by som chcel ešte teda na záver povedať, je vlastne aj to, že teraz mi to úplne vypadlo, ale jednoducho v zásade to, že vlastne ako to zdieľanie toho umenia, netreba byť v tom ostýchtivý, treba si myslím, že naozaj aktívne na tom pracovať, a pokiaľ to človeka naplňa, pokiaľ je to opravdivé, pokiaľ je to vlastne úprimné, tak dá sa tým jednoducho aj skrze takéto platformy, si myslím, že proste živiť, a môže to byť ako tá práca. Takže to oko asi k mojej prezentácii. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, či máte nejaké otázky? Jestli se dá procentuálně říct, ale bez sarkazmu to myslím, jak dlouho procentuálně, kolik času trávíte se štětcem v ruce versus telefonem, fotoaparátem, počítačem, a co by se stalo, kdyby vám jako v Rusku Instagram vypnuli? Děkuji velmi pěkně za otázku, je to výborný dotaz. Právě to řeším aktuálně, dávám si jako keby dokopy ty čísla, koľko mi to vychádza na nejakého pol roka, odkedy som skončil štúdium, a tie čísla by som povedal, že sú vlastne koniec koncov smutné, pretože sa to delí na 50-50. Pol dňa vlastne z toho celého pracovného týždňa venujem PR, venujem komunikácii s galériami, s klientami, proste s ramárstvom, so shippingom a tak ďalej. Čiže ten ako keby management toho samotného výtvarníka, pokiaľ má byť ako naozaj, že 100%, ja teraz sa tomu idem venovať, je 50% môjho času, a teda pracujem priemerne tak ako 10-11 hodín denne, čo vlastne není málo, a je to teda tá polovička času. A práve zvažujem aj nejakú ďalšiu personu, ktorá by sa vlastne o toto starala, ale zároveň som ako keby tak nadšený tým, že môže byť 5 povolaní, ale ako keby v jednom človeku, že tento element je hrozne ako keby zaujímavý, že sa to tak proste vo mne stretlo, lebo toto podľa mňa není časté alebo zvyčajné, neviem, možno je. To je otázka, ale teda je to 50% toho času. A ešte by som dodal, čo som teraz si spomenul, čo som zabudol na záver, je to, že ja by som sa tu strašne nerád tým chválil, pretože možno to tak vyznie, ale práve by som chcel iba proste ukázať takú tú názornú ukážku, ako sa skrze to uvažovanie už možno počas toho štúdia dá dospieť k tomu, že človek proste ako môže fungovať ako výtvarný umelec konzistentne, 100%, a nemusí po tom ukončení štúdia proste hľadať proste práce, ktorým není naplnený, alebo viete, čo tým myslím. Takže len som chcel povedať ako touto prezentáciou ten príklad tohto. Já bych se na Margo toho chcela spýtať, že vlastně v jiných odvetviach umeleckých, například v herectve, alebo vo filme, alebo v modelingu, je často od tej organizácie, ktorá toho človeka zastupuje, aktuálne už vlastne zmluvnou položkou, že teda ten Instagram má, pestuje si ho, dáva tam proste určitý content, ktorý podporuje aj to, že teda tá inštitúcia, ktorá toho človeka zastupuje, alebo ten film zastupuje, tak nejakým spôsobom bude rásť. A možno
jak teraz už chápem, ako si to robíte vy, ale či vlastne, keď galéria ide zastupovať nejakého pomerne ešte neznámeho mladšieho umelca, tak či už aj tento systém vlastne sa do tých galerijných spoluprácí dostáva, či vlastne je už aj nejaká tá poptávka z tej druhej strany, ako založ si účet, šír svoje umenie aj týmto smerom, pretože je to nejaký trend. Ako myslíte teraz, ak správne chápem tú otázku, tak to, že či tá galéria, ktorá ma napríklad zastupuje, spĺňa všetky tieto PR elementy, ako je napríklad propagácia skrze fotografiu, zháňanie klientov a tak ďalej, alebo... Áno, ale že či to zároveň vyžadujú ako po vás. Ale tak vidím, že vlastne vy si to robíte sám, ale vlastne ako keď nejaká galéria vezme mladého človeka, či je to vlastne jeho už tak trošku povinnosť? Tá úloha tej galerie, ktorá zastupuje daného umelca, zväčša, nie úplne 100%, ale býva to tak, že spĺňa všetky tieto vlastne propagačné elementy, akým je napríklad vytvorenie katalógu, odfotografovanie výstavy, zorganizovanie výstavy, jednoducho odosielanie tých diel zberateľom, ktorí si to už kúpili, čiže vlastne funguje to už potom len tak, že ten umelec si presne akože tvorí a je v tom ateliéri a tú úlohu práve toho, čo som ja možno teraz spomenoval, tak rieši práve tá galéria. Ale to percento toho, že čo všetko rieši tá galéria, to je veľmi subjektívne a záleží práve od, by som povedal, že kvality galérie, ktorá, ako to má, ktorá nastavené, lebo poznáme rôzne galérie, ktoré to práve majú tak, že ako taký full package, že vy ste práve ten umelec, ktorý je len v ateliéri jednoducho driede noc a oni vám to v úvodzovkách predajú a pošlu, pekne zabalené, alebo tam sú potom nejaké akože odchýlky, ale veľmi jemné. Takže áno, odpovedal by som asi tak, že hej, tá galéria väčšinou spĺňa tento element toho propagovania toho daného umelca. Nejaké dotazy? Já ještě dodám, tohle byla zajímavá otázka, jestli vlastně ta sebepropagace v určitý míře by se neměla tak trošku vyučovat, je silný slovo, ale předestírat už třeba na vysokých uměleckých školách, protože zpravidla z nich vyjdou umělci, kteří jsou třeba zdatní svým řemeslem, ale nejsou vůbec schopni být třeba zdatní i s tou sebepropagací, v tom smyslu, že nejsou ani třeba dohledatelní. To znamená, že já si třeba myslím, že po ukončení vysoké školy by ten autor měl být dohledatelný, co se týče jeho průřezem tvorby, alespoň skrz ten Instagram, protože to je platforma velmi dostupná a velmi lehce vlastně nějakým způsobem plnitelná. Ale zároveň si myslím, že mít webové stránky jakožto umělec, který opravdu myslí vážně svoji vlastně kariéru, protože dneska už to není romantická představa autora, který se zavře v ateliéru, ale vlastně docela nalajnovaná kariérní cesta, která má svý jednotlivý schody a opravdu ta webová prezentace by měla být takovým stěžejním pilířem pro to zase kráčet dál a dostávat se i určitě do širšího povědomí určitě dalších sběratelů nebo kupců. No. Ako ta otázka, teda respektive odpověď je určitě ano, málo by se to učit na těch univerzitách. Ono například... Pokiaľ sa bavíme o českom a slovenskom kontexte, tak som nezachytil, že by sa medzi študentami povrávalo alebo hovorilo o tom, že oni k tomu dospeli počas štúdia. A pokiaľ k tomu nedospeli, tak nastáva ako keby otázka, že či problém, ale jednoducho taká situácia, že ako ste už spomenuli, tak človek, keď skončí tú školu, tak není dohľadateľný. A to, aby bol dohľadateľný, chce jednoducho nejaké úsilie, chce skúsenosť, chce nasmerovanie počas ako keby akademického času od toho daného pedagoga, od danej školy, inštitúcie, ktorá mu dá ako keby taký ten prvý krok, že poď, ideme, ale nie, že ja to musím sám zistiť počas vlastne nejakého toho hodenia do mora a zrazu ako keby plav v tej divokej vode. Čiže a inak veľmi pekne ďakujem za tento poznatok, lebo ja som vlastne veľmi dúfal, že sa k tomu dostaneme, k tejto téme, lebo je to, myslím si úprimne, že je to taká ako čierna diera, alebo taká akože nevytmelená diera v školstve. Neviem, či konkrétne
to by som sa možno ja rád spýtal aj vás, že či to je takto aj v Čechách, ale ja to minimálne cítim na Slovensku a v slovenskom školstve, že ľudia je potom poptávka, ale není to proste realizované. A tí umelci podľa môjho názoru častokrát strácajú potenciál a ambície týmto smerom. Takže je to naozaj chyba, úprimne. Já jsem se chtěl zeptat, protože třeba moje zkušenost z vysoké umělecké školy je spíš to, že nejenom, že se to tam neposkytuje, ale spíš se tam jako téma, jako nějaké propagace bere jako sprostý slovo. Tak jestli třeba, jak to třeba vnímáš ty ve zkušenosti se studiem, jestli jsi něco takového zažil? No to sprosté slovo, jako vlastně zároveň, no tu se dostáváme do témy jako komodity a určitej ekonomiky a ekonomie z hlediska narábania s umením. A pokiaľ človek, si myslím, proste to je existenciálna otázka, pokiaľ sa človek chce živiť umením, tak jednoducho musí byť niečím dotovaný a tie granty, tie stáže sú síce cestou, ale si myslím, že takou ako proste krývajúcou, ktorá stále má ako svoje nedostatky a preto si myslím, že to sprosté slovo není sprosté, ale je racionálne, je uvažované, je brané, si myslím, že logicky a malo by sa riešiť. Takže toto by som možno aj rád ako o tom diskutoval vo všeobecnejšom meritku, proste na univerzitách, školách, že proste trošku sa k tomu tak ako viacej dokopať a riešiť to, že aby táto vec nebola braná kontroverzne, ale aby to bola proste súčasť každého moca. Samozrejme, z úprimného hľadiska, nie z toho, že idem teraz dotlačiť toho človeka, ale máš na tú chuť, chceš to riešiť, takže asi tak. Taky zkušenost z vysokého uměleckého školství. Ondřej řekl, že si najal na TikTok člověka možná narozeného po roce 2000. Tak je absurdní si myslet, že můj docent mě naučí prezentovat se na Instagramu. Jakože to se nestane, to se nemůže stát vůbec jako z principu. Může mě naučit, jak si zreprodukovat obraz fotografickou cestou, aby měl nějakou kvalitu technologickou a tak dále. Ale ten naopak, ti studenti vlastně ví, jak to dělat, mají ty nástroje sami v rukách, že jo, jako ty sítě, i oni, ne, ty učitele. Takže VŠVU mě nenaučí Instagram portfolio, to je nesmysl. Že to nebyla otázka, to byla reakce. Jo, má někdo? Jo. Dobře. Tak já pokračujem. Ne, teda, keď se bavíme o školstve umeleckom, tak není vlastně možno cesta, která by byla minimálně podle mě rýchlejšia, viac a či už vědeckým oborom v umení, takže umenovedy různého druhu, alebo čisto aj ten marketing, který se už jako vysokoškolsky vyučuje, tak na tyto obory viac vlastně apelovat s tým, aby se tak, jak prostě máme jako zažité spolupráce různých oborov, tak aj táto začala zaoberať viac propagáciou umění jako takého, protože já zase vycházím například z toho filmového prostředí a propagácia filmu je častokrát vlastně rovnako nešťastná jako možno neexistující propagácia mladých umelcov. A mám pocit, že keby aj týmto smerom se šlo, že marketiáci prostě viac dbajte na či už estetické kvality alebo nějaké dodržanie prostě tej nežnosti určitých filmových snímkov, tak že by to možno vlastně otvorilo väčšie priestory potom na aj spolupráce a zároveň aj lepšie výsledky. Ja si možno myslím ešte k vášmu, pardon, dotazu takú vec, že možno to není o tom, ako som povedal, že hovoriť, že takto sa to má, ale zintenzívňovať príklady, že to tak funguje. A keď sa zintenzívňujú, tak nastáva podnet, nastáva diskusia a pokiaľ tento podnet ani není, a možno o ten, ja neviem, rôzni študenti o tom vedia, ale nevidia
taký ten hmatateľný príklad toho svojho spolužiaka alebo pedagóga na škole, tak veľmi ťažko podľa mňa nájdu ako motiváciu si to nájsť a aplikovať to aj do svojho marketingu. Takže to by som ako len povedal na margo tohto. A potom, akože, čo sa týka ešte toho poznatku možno ku kinematografickému prostrediu, tak to vnímam ako podobne, že poznám sa aj s veľa filmármi, ktorí tiež vlastne riešia, a hlavne v Bratislave na Slovensku, túto problematiku. A ja si myslím, že je veľmi zaujímavé ako keby trošku rozčeriť tú vodu a dať impuls do tejto oblasti, lebo predsa len podľa mňa, keby sa to začalo zintenzívňovať, tak aj tá kultúra bude mať trošku ako keby takú šťavnatejšiu proste príležitosť byť bližšie nám. Ďakujem veľmi pekne. Tak díky, Stano.